Každopádně uh, Chris mi právě vyprávěl, že uh, máme být všichni v klidu a že samozřejmě to neohrozí nic speciálně žádný projekty nejsou v ohrožení, ani ten náš. Ta minulá stávka trvala jenom 18 měsíců, <laughs> takže jsme v pohodě. Pro prostě, sarkazmus. <laughs> prostě, je to v pr... Prostě, takže uvidíme, jestli se domluví někdy jako brzy, nebo ne. A nebo to, co se děje teda u nás, je, že my máme uh, vyplněnou, uh, naše studio vyplnilo speciální přihlášku pro SAG-AFTRU, která zmiňuje to, že jaký máme budget, museli jsme jim poslat daňové informace, poslední tři roky výpisy z účtů, věci, že lidem platím a takovéhle věci, musí zase prokazovat, všechno jsme museli mít notářský, úředně ověřený. Úplná kravina, prostě někdy o tom vám řeknu nějakým videodeníčku, to teď není důležitý, ale podstata je, že žádáme o výjimku pro české indie studio, které mělo mimochodem smlouvy s těma hercema naprosto podle sak a v pořádku. A teď si vemte, že nejsem sám, těch studií je víc a jsou podobné situaci. Takže teď dokonce Chris přitáhnul do, do e-mailové komunikace nějakou organizovanou firmu, je to další nějaká třetí strana, která se specializuje na to, že pomáhá lidem, jako jsem já, nebo těm hercům, kteří chtějí dubovat v projektech, jako se je ten náš, jakože není AAA. A, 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 a snaží se nám aspoň teda trošku jako vyhovět a pomoct. Je to nějaká neziskovka. Fakt on, v Americe existuje nezisková organizace, kde ty lidi jejich jedinou náplní je komunikovat mezi tebou a SAC Aftrou. Protože Sak Aftra je tak velký monstrum, že mě trvalo dostat od Sak Aftry jakýkoliv vyjádření nebo jakoukoliv věc, nebo dostat někoho telefon prostě dva týdny. A to máš oficiální, jako jejich úřední hodiny, voláš jim v noci, prostě, že voláš. To je jako vyloženě a přepojujou tě a je to, je to, je to masakr. No. Jako, takhle, já si myslím, že ty stávky jsou jako dobrá věc, samozřejmě, protože se to. Ale jako samozřejmě, ale můžu. ne teď. <laughs> já potřebuju udělat ten djabek, máme 50% toho. Ale spíš mě jenom jako právě zanáží, že pokud ty stávky jako jsou tak problematické pro studie, jako je to tvoje a podobné jako projekty, mm -hmm. jestli přece jenom neexistuje ještě jako jiný lepší řešení. Jaký myslíš? No to nevím. Jaký navrhuješ? No to nevím. Jaký já by mělo mě, být? Já v tom nejsem expert, jenom, jenom říkám, pokud, pokud, dáš jako stávku mm -hmm. a studia, který s tím absolutně nemají jako co dočinění a všechno je v pořádku, tak na tom vlastně jako trpějí, jenom protože to dělají velký studia, kterým evidentně je to jedno, Jenže, tak vel, jenže velký... Se no jako. jasně. Jenže to je právě ta věc. aftra má chránit herce. No, takže pokud Což v zásadě dělá. Což dělá, protože chrání je přede mnou teď, protože já nejsem sak Teď mačo by mělo být SAKAFTRE, my ho podepíšeme tam, pokud nám dají tu výjimku, že budgetově souhlasíme, nebo nám řeknou, OK, jasně vezme ve vás, mm -hmm. můžete být unijní projekt, tak ten moment dostanu access s těm lidem zpátky. A je to všechno v pohodě ale oni nezakazují práci s náma za normálních okolností. On je to na herci, ty máš svobodu. Ale mají pravdu v tom, a to jsem nevěděl, to je pro mě novinka, v Americe nefunguje ten systém u těch herců, že my jsme s nima měli domluvenou klasicky fakturu. To znamená, herec nadabuje, s dramaturgem se to udělá, uzavře se, on ti pošle nahrávky a ty posíláš peníze. Na fakturu dostaneš invoice, uh -huh. mají to dáš do účetnictví, střeliš prachy, hotovo. Ale logicky je, a je to stejně jako v Čes Česku, pokud, nebo takhle, to právě není v Česku. V Česku ty ze všech peněz takhle přichází, když vystavuješ faktoru, tak musíš mít i čo? Živnost. A pokud máš živnost, tak ten moment si odkládáš zdravotní a sociální. Platíš si to ty. V Americe to tak není. V Americe to můžeš mít úplně random. Můžeš manuál, můžeš tohle, nemusíš platit. Dobrý, když pak chceš něco podělat, je to tvůj problém. Ale to je ta věc, která se dělá taky ona chrání ty situace, ona chrání ty herce, kteří jsou třeba vyjdou ze školy nebo jsou zrovna jako noví v tom a oni nevědějí, že si mají odkládat určitou část příjmu na tohle, na penzíko, na nějaký věci. A sak aftera, to jsem nevěděl na tom jednom kólu, mi řekla, z těch tvých peněz, co vydáváte, sice dáváte dostatek peněz těm hercům, ale ten herec si to neodkládá. Naším úkolem je zajistit hercům dobrou budoucnost, což mimo jiné znamená, že my tím, že spravujeme ty finance, tak my jim automaticky platíme sociální, zdravotní a ještě jsou tam nějaké náhrady, dokonce i cestovní náklady nebo nějaké věci, když putuje ze studia do studia, aby, aby, měl kompenzovaný vlastně ty náklady, které normálně sice na fakturu dostane, je to pro něj v úvozovkách jako zajímavější, protože dostane celou částku, ale vlastně je to jenom ten přivídělek. Takže oni Zatím to takhle, když vlastně ty stejné peníze pošlu skrz sak vtru, tak jim se to počítá do celkového objemu pracovní činnosti. A to je hustý. To si myslím, že to je docela podstatný dobrý argument, proč být unijní projekt. Že se prostě z tebe stane, že ty vlastně, aniž bych já musel zaměstnávat ty herce, tak mám stejný, jako jí dám jim stejný benefity, jdu jim naproti, že oni tím, že pro mě pracují, tak nestrácejí ty napracované hodiny v tom jejich systému tam. A to je ta ochrana. No, a, to, to dá smysl. A vem si, to třeba vím interně, právě jsme se bavili, Nintendo, Nintendo v Americe nepracuje s unijníma, jako s uní. Vůbec nechce platit nic tak a Takže se děje to, a to mi právě prskali, že Nintendo Sega Square Enix, tyhle ty prostě šichy, Jaká to náhoda, že jsou to japonské společnosti. Je to zajímavý. A nikdo nechce dávat těm hercům na životko a zdrávko a tyhle ty věci. A je to, je to, je to strašně zajímavý. A co mě nejvíc dostalo, nejvíc je dostalo, když jdete z Unii, tak vy se dostanete na levnější rate uh, uh, těch herců. Ale ono se to vykompenzuje zase někde jinde. Ale ti herci jsou i nucený jet podle pravidel taky. Takže já jsem takhle odhalil jednoho našeho herce, který... Na, nabouchal nám hezkou částku, já jsem byl v pohodě, protože jsem si říkal, OK, tak jako v pohodě, ale podle unijních tabulek bych chtěl platit čtvrtinu. Ale to je v pohodě, zase, je to podle toho, je, já, já to beru tak, že to jeho jméno, je, je, je známý. Když daboval třeba něco v Overwatchi nebo ve, ve Warcraftu, Diablu, jakože obzvlášť třeba je známější takhle v té komunitě, mm -hmm. tak ty seš ochoten zaplatit trošku víc tomu hercovi, no. jako, za, jako bonus, protože to jeho jméno něco znamená, asi přitáhne pozornost. A navíc ho mám třeba rád, jako chceš i podpořit jako, jako toho umělce. To je v pořádku. Mm -hmm. Ale je, vlastně, je za, vlastně zajímavý, že Sak Aftra i ti tak trochu umíš srazit tohle a říct, hele, nekoukej na to jenom jako fanoušek těch herců. Nekoukej na to jenom jako vývojář, nebo jako jakoby vývojář, který chce mít tohle herce v té hře za každou cenu. Koukej na to systematicky. Vy si můžete najednou dovolit, když všechno budou mít, všichni budou mít stejné podmínky, tak jak jsou domluvený. S náma mají podepsáno, s náma mají podepsáno. Vy si můžete dovolit nahrávat delší hodiny. Vy si můžete dovolit mít, uh, nebudeš mít strach o budget, že ti někde přeteče. Ty máš najednou kontrolovanou, kontrolovanou jako uh, máš kontrolovanější jakoby výstupy. A pardon, je to, je to hudný téma přesně, ale jenom jsem vám chtěl říct, že vlastně tohle je uh, strašně uh, zajímavá, zajímavá věc, se kterou jsem se jakoby dostal do styku. Já jsem se chtěl vyhnout všemu tomu papírování, já jsem nechtěl řešit tabulky, nechtěl, nechtěl jsem řešit v USA účetní firmu, který budeme muset posílat prachy a ty teprve budou posílat praky dalším lidem. Prostě faktura, pošlu prachy, mám, mám, bavka, to je nejlepší, co jsem jako kdy zažil. No hm, ale pro herce to tak dobrý není. A to se nevěděl. Teď už to víme. Hm? Vždycky se něco učíme. Já si myslím, že lidem, lidi, lidi, snad tady to téma jako baví, protože to Asi je, jo, myslím, já, ne, zpornace, já, nevím, nikdo jak neříká. jako v obyčejní nedostane. Já nevím, jestli jako tady je tady rezident nebo ne, ale koukám, že asi snad. <laughs> A mě to celkem probudilo, takže dobrý. Máte k tomu nějaký dotazy? Je něco, co bych vám já mohl ještě obohatit? Jakože uh, uh, Bikytik říká, že uh, kvůli sak a vtře, uh, nebude mačo. Není to... Není... Ne, kvůli Fjolovi není mačo. Kvůli mně to je. Já jsem idiot. Ne, ne, je to... Je to uh, mačo bude v pohodě. Je, je, je to v klidu. Mačo bude. Mačo bude. Nikdy. Jo, jo. Budeme oznamovat, to je jenom dobře, když jdeme, když jdeme jenom k tomu maču, že já ho používám. Oh, líky. líky! je, že budeme brzo oznamovat, a teď myslím brzo, třeba v následujících horizontu dvou měsíců, 60 dní teda, datum vydání finální, finální to vydání, už nebude se měnit a že ano, už konečně sklapnu v protože ho brzy budete mít na stole. a pak se to nestihne vyjde to jako early access. Jak ne, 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 nic takového, žádný, ne, prolog, víš co, demo. Prostě jenom to 20 minutový demo. Jo, ja, fakt jsme na tom makali 10 let, kámo, ale to demo bude koresky hustý. Ne, to je prostě, uh, je to, je, bude to dřív, když si myslíš, synonko, nebude to dva, 25 dva, na Vánoce, to bychom už finančně neutáhli, ono v, určit, v určitý chvíli, i když máte stávky nebo ne, vy si musíte říct, že buď budou postavy dělat což hládneme ve studiu, tak je jednoduše. Nebo to třeba celý s a a všechno bude AI voice, tím pádem půjdeš proti SAK avtře. Což je to nejhorší, co můžeš udělat, protože s tebou nikdo už nikdy nebude spolupracovat. Ale víš co, jako můžeš udělat, že to bude mít jenom jeden jazyk? Bude to Simlinština? No, šek. No, ale i na tu Simlištinu potřebuješ herce. Nepotřebuješ, uděláš to jenom mrdolá, pak, pak, pak jenom budeš tahat pič nahoru a dolů a máš přesně a... hlasy. No jo jo, tak <laughs> přesně. <laughs> to je taky hodně. Už se, zažil jsem taky hru, kde jsem, nikdy, uh, jsem recenzoval, nevím, kdo to, co to bylo, jestli to byl High on Life nebo něco takového, ale tam udělali přesně to, že vzali jednoho dapera a udělali si všechny NPCčka, ale ne tak, že by on se snažil měnit ten hlas ale přesně jenom piči. <laughs> že šel, že jo, ale jste prostě poznali, že jste věděli, že to je on, ale ono jednou šel takhle. A trochu prostě to. A pak mi jako trochu Everka. Takže <laughs> <laughs> prostě fakt hustý. Můžeš nám líknout herce, jen zde pro přátele? Tak když jste to vy, když jste to vy, tak herce. Herce. Povídej, povídej, povídej. No tak jako já vám můžu říct, počkat, já se podívám do seznamu speciálního Už Můžu říkat herce, jo? Můžu, okay. jo. Uh, Maxe, hlavní postavu nám dabuje Alex Gross. Vy jste že je český? Mysl, ah, myslím, myslím no, český, tak to český jo. asi nevím. Já, já jsem si říkal, <laughs> si to, že je český. <laughs> ale to vám můžu říct, to aspoň tohle, to jestli to nevíte, tak máme Alexe Grosse, který uh, daboval spoustu různých anime v Americe, uh, vlastně jak pro Netflix, Amazon a podobně, takže je hodně známý, ale nikdy neměl, a to se svěřil, na castingu se svěřil, že nikdy neměl vedoucí roli. A říkám, je tvoje, kámo. Já, nám se líbil, jako hlasově. Takže Alex. Morgan Laurie uh, je Abigail, takže to máme jako tu holčinu, která je jako po, uh, hrozně známá a fajn herečka. Fakt ji úplně žeru jako Abigail. Můžete se jako na co těšit tý angličtině taky. Máme Keith a Silversteena, což je George yeah. z Overwatche. Je. To je profesor Tyrš. A jako profesora, který je v češtině máme jeho counterpart, je docela zajímavý. Uh, uvidíte. Uh, a Jetson se vrací jako River Canov. To znamená, uh, kapitán Jetson, tady je to jenom lieutenant Jetson, že to je jenom poručík zatím, uh, protože ta hra se odehrává 50 let před událostmi uh, Black Holly, tak vlastně River si reprízuje roli a tím pádem, ano, můj otec si reprízuje roli Jetsona, jakože musí nasadit mladší hlas. To je jediný český herec, který ho se rozvíme. A To je to takový to úplně jasný, ne? že prostě všichni vědějí. Ale já vám můžu říct, že če uh, první herce českého dabingu se dozvíte z Announcement track. Trailerem toho data vydání, protože budeme ohlašovat to datum vydání s českým trailerem, takže vy dostanete český trailer. On vyjde jak na kanálu Indiana, tak pravděpodobně jakože i... Všimnete si toho prostě. Pak to takže... už se na něho těším. Jo, ale žádný jméno vám opravdu ještě jako nechci nechci prozradit, protože uh, slíbil jsem to, držím, dodrž, dodržme to a já jsem takový ten, který všechno vám vykecá, vy to víte. Tak už jsem chtěl říct, že řekneš jako takový ten, co nic neříká. Ne, já to vždycky, já ty, je, kolikrát jsem už jako propál něco pod pravě, MDAčkem, pravě zále, prostě, tak tentokrát to neudělám, protože já si myslím, že by to ztratilo to kouzlo, že já bych si hrozně moc přál, aby to bylo, že až, to, až ten seznam herců dostanete a přečtete si ho, tak si řeknete, co to do Fio, co se to <laughs> Jakože, jak, jak, jsme to, jak jsme to sehnali, jakože... Máme fakt zajímavý jména, myslím si, že je jako fajn. No. A hlavně je tam, dobře, aspoň mám na tý zůvě, <laughs> máme tam jednu postavu a máme tam jednoho gesta, jakoby hosta. A, a tím myslím nějakýho youtubera, slomeno influencera, lomeno streamera. A, okay. a, má, a, má, fakt dobrou roli a jsem hrozně rád, že na to kevnul, <laughs> že do, že do toho jde a myslím si, že, že si to fakt užijete, protože... Nechceš, nechceš, třeba prozradit jenom tak z hlavy jako poměr, jaký tam máš jako mezi profesionálníma hercema a právě tady těma jako youtuberama a podobně? Protože Black Hole, že ho byl z, část, jako z větší části dobovaný těma YouTube, jo, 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 tak jak se ten poměr třeba teď jako změnil? No, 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 no vzhledem tomu, že tam je cel i celá naše redakce jako kamea, tak to můžeme aspoň <laughs> prozradit, tak tam máme jako kamea, jako malinký role, NPCčka, tak ty nebudu počítat, když je od okay. když je odpočítám, tyhle ty Easter eggovi jako NPCčka, tak čistě se bavíme, 70% jsou profesionální herci a zbytek je, a zbytek jsou hosté a nebo jsou to influenceři, youtuberi, protože je, je máme rádi. Jinými slovy úplně jiná jako. liga. Ne, je, je, ne, takhle, ten český dubbing je úplně jiná liga. Jako oproti Black Hole, to je úplně někde jinde. Jako od prvního slova, co jako ty herci, ty, ty, ty tam seš a já, já jsem zvyklý na dabování, dubování, že jo, tyhle ty věci a, na, a na, na voice direction, ale prostě oni zandají první věty a jdou. A prostě začnou ti, oni začnou formovat tu postavu sami. Ty jenom ty jim nemusíš nic vysvětlovat, ty jim navádíš. Oni to vyčtou mezi řádky. A to se mi hrozně líbí. Ty herci, jak mají dramaťák za sebou, jak, jak fakt rozumí tě větám, jak jsou to profesionálové, ty to hrajou jako strašně, jak strašně moc. A navíc myslím si, že nám se povedla jedna věc, možná můžete mi to pak skritizovat, že to nebude pravda, ale nám, nám se povedlo vybrat na každou tu roli takového herce s takovou charakteristikou hlasu, že nejsou stejní. A to ti dává jednu velkou výhodu. Já jsem si to neuvědomil, až když jsme to, to teď jako konečně natáčíme a procházíme tím. Říkám, oni můžou být vlastně sami sebou. A to je podle mě strašně cool jako přidaná hodnota. To nám i říkali, to nám, řík, to nám říkala vlastně herečka Abigail, tak to říkala jako, málo kdy mám roli, kde můžu být vlastně já, a to je super. Takže ona byla, že vlastně jela vlastně to, co je. A, a to je na tom to nejlepší. Ty máš tu esenci toho herce v tom jádru, kterou on má rád tu práci s hlasem. Nemusí se nemusíš se škrtit, nemusíš otvarovat nemusíš jiného. To ta jedna postava toho, toho mimozemštěna, tam je to blbý. A nemyslím Alzáka, do prdele. <laughs> ne, Bohdanu tu, Bohdana tam nemáme, tu tam nemáme. Ale přesně, Bohdan tu jako prostě, ten, ten ti dá 20 hlasů, ale prostě tři tablety týdně nedám. Jako prostě, prostě nejde to. Přemýšleli jsme nad nějakým easter egem pro Alzu, ale to by nám Alza musela zaplatit. Berte to tak, že to nemůžeme udělat. Protože prostě. Tam bude jako chápeš, mimozem, mimozemská, mimozemská invaze, prostě mít zelenýho brouka, jo, jako, jako. který bude hlasem pohledat, to by, by, totálně nesnesitelný. Asi dobrý easter egg pro český publikum by to byl. Ale zůstalo to na papíře lidi, to tam nebude, proto vám to říkám, to tam není. jako, není tam. <laughs> Takže. Ale easter egg jiný tam budou. Je tam, je, tam je plno easter eggů. Tak to jsem rád. A jsem rád, že jsme to z té stávky stočili na Macho konferenci, na Gamescom. <laughs> to byla Gamescom konference Macha ohledně dubbingu. A já se nemů nemůžu se dočkat, až uslyšíte a uvidíte vyloženě gameplay, uh, ten český. Já mám hrozně radost, že když, hr když ty hry vlastně mluví česky, a teď KCD mluví česky, mafie mluví česky, mm -hmm. že bude ten, uh, prequel mafie kompletně v češtině, tak jako to je strašně super a jsem rád, že se do toho ty peníze dávají a jsem hrozně vděčný, že i ty herci, kterými kterým jsme vybrali, tak vlastně já mám občas pocit, že oni, oni, oni nevědějí, do čeho jdou, že oni dostanou tu nabídku, udělají casting, dostanou nějaký věci a pak si sednou a teprve to se nám stalo u toho jednoho herce, že on v půlce toho scénáře, co jsme měli natočeno, on řekl, kluci, já to sjedu znova celý. Mně se ta postava líbí jako o dost víc, teďko já ji chápu, Jo, a já už jsem se najel do ní a já potřebuju se vrátit zpátky, protože na začátku jsem byl hrozný. A my jsme jeli, zadar, Grátis nám udělal přetáčku, ano, má se jelo znova, protože to on chtěl, protože jsem viděl, že ho to, že tam něco bylo, splálo tam něco vevnitř a to se nám stalo, ne takhle, ale stalo se nám to skoro u každého. je to, to je hustý. Takže si myslím, že i ten český dubbing bude mít to, takovou tu esenci, kterou jsem hledal. Já doufám, jsem a, hledal. že. Až to, až to lidi uslyší, tak ti za zapravdu, že to bude stát za to. A nejlepší, co jsme si dělali s Gelovem sradu, v nejhorším případě, jo, a s Plopim jsme si dělali srednu. v nejhorším případě máme fakt hustou mačo audioknihu. <laughs> jakože, jakože, když náhodou ta hra bude ve špatném stavu, vždycky máme audioknihu, je to v pohodě. <laughs> a může to být interaktivní audiokniha. Krása, no? Takže máme vlastně point in, ne, ani ne, point in, ne textovou adventuru. Já to můžu vydat, protože mám scénář. To má no, takže no, prostě. já můžu udělat textovou adventuru. Vždycky. A jak budeš dělat meč 3, no napadají tam krystaly, tak místo toho, aby no, si... Prostě no, prostě Proč budeme dělat něco speciálního? Prostě to... Aha, ach jo. Uh, jak je dubbing genderově a rasově vyvážený? Doufám, že tmavší daber dabuje tmavší postavu, protože by mi to narušilo imerzy, kdybych slyšel píkalas. E. Ne, já nemůžu. I jako na tohle téma. <laughs> OK. Ale tady, jedna důležitá věc. jako takhle, jak, jak Fionna zmiňoval, že tam že jsou hosti z redakce, je tam kerb. <laughs> <laughs> ale, ale, ale angličtí ho nedabuje Černoch. Jestli ti jde o tohle, nebo sně, snědý muž. No, mu i o to, aby to bylo jako správně vůči daberovi. Tak mi to teda přišlo, ta otázka. Jestli jako zajišťujeme to, že jako ne-gender prostě vůči tomu hlasu. Ale řeknu ti jednu věc. <laughs> řeknu ti jednu věc, jo? OK. Uh, Generál. Ta postava generála v angličtině, což jí dabuje Mark Swind. Generál je typický běloch. Prostě nadřazený divnej prostě týpe, který vede tu organizaci. A pak mi přistála fotka Marka Swinta, Můžete si ho vygooglit. Mark Svint. To je největší prostě gangsta, který si můžete <laughs> představit. Prostě oběšený, oběšený zlatem, prostě prstíky. Víš co, tak je to, to je prostě absolutně černoch. Ale on, jemu to nevadí, my jsme se ho na to specificky ptali. A on prostě byl, a co blbnete, vždyť jsem daber, já můžu dabovat a tak, i klidně, prostě... Ale co, to je, to je, to je z kohokoliv. Situace, jako... Jestli, jestli vám vadí, že prostě krata dabuje, že jo, Christopher Judge? No jasně. To je prostě úplně to samý. No jasně, jo, jo. No, proč by ti to mělo vadit, jako? No, no, Jako ano, bylo by to divný, kdyby to bylo jako v GTAčku, že vlastně v GTAčku máš takový ty hlasy, Uh, že, co si pamatuju, že prostě třeba mezi rozdílem GTA 5, myslím, mezi Michaelem a mezi potom tím uh, v tom, tom gengu, když někde jsou jako ty černoši, mm -hmm. tak oni mají svoji mluvu, nějakou svo, jako svoje, uh, svůj speak. A to teda my neděláme. To, kdybychom jo, dělali, tak je samozřejmě dobrý mít toho člověka, který s tím má zkušenosti, samozřejmě. Tam jsou prostě všichni nerdi s brýlema, který koukají na tabuli s nějakýma poznámkama. Je to tak. <laughs> takže takovýhle spíš bys sam jako potřeboval. <laughs> jo, jo. Takže doufám, že všichni na méři jsou nerdi. <laughs> jo. Synonka říká, že jsme udělali velkou reklamu na mačo, já se omlouvám, takže sak aftra stávka. <laughs> <laughs> já jsem chtěl jenom říct, že stávkujeme, ok? Video Game Strike a protože stávkujeme, tak mačo letos nevýjde. Ty jo, to je překvapení. Letos se prostě nevíde, ale pokud ta stávka skončí teď, jako teď, tak bychom to ještě stihli. Teď už ne. Jako, jako víš co, ty... Před chvilkou to šlo. Jediný důvod, proč to nevíde letos, je, že ty chceš být v nominaci na Goty pěkně vedle Gatáčka, aby to byla obrovská reklama, že jo? Yeah. Dále Ale dobrý, tak jsem takhle nepřemýšlel. Ty prostě se chceš dostat ty nejlepší A vedle týmu. Jo, přesně, ty se chceš dostat na tu tabuli těch, klidně jako poslední místo, to ti je jedno. A chceš se tam dostat mezi ně, protože pak si řídí řeknou, a co je kur... <laughs> Proč se o tom neslyš, je marketing jo? free prostě. <laughs> jo, to je dobrý, možná si tě najmu jako marketing. Na no marketing. Takže letos se to ne, nevyplatí, protože letos nevychází nic dobrýho. Jo. <laughs> jo, no, to je nejhorší, že nikdo ti neřekne, jak to je s odkladem. Že když se rozhodneš odložit hru, tak kdy se bereš peníze na další měsíce. <laughs> Pro tu hru nemůžeš ještě prodávat. Pokud nejsi Ubisoft, tehdy můžeš prodávat už z prvního screenshotu. Ani ne. Ty řekneš Assassin's Creed, dáš vlajku a dáš pre-order now se třema bonusovýma pekama. Což mi uchodem mě řekla KCDčko včera. Půl nulo, Věc, kterou jsem nevěděl, že Vávra nikdy udělá. Dan Vávra, a tohle to je callout, ale možná bychom <laughs> měli počkat, až to bude. Tak já si na to vzpomenu potom, protože tady on, někdo mu pošle klip a bude tam prostě video Game Strike, víš co, a on to nepochopí. A ještě by mi něco. Jo, to je výborně. Dan Vávra. <laughs> no? no? Dane, vysvětli mi jednu jedinou věc. Proč sakra? Máme exkluzivní pre-order misi. Kingdom Come má exkluzivní pre-order misi, kterou nedostane nikdo jiný. Jako prostě co? A dostaneš nějakou rytířskou zbroj Brunslíka? Já, já si myslím, že mezi ním a vydavatelem vznikla malá dohoda ve stylu: Hele, vy mi dáte všechny peníze, co chci, všechny čas, co chci, budu si tu hru dělat 8 let. To A, ty a vy, budete, vy budete držet hubu, <laughs> ale dostanete misi. <laughs> Dosta, dostaneme misi a chceme battle pass. A tři týry. A to má Ubisoft. Na, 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 na. Chceš to mít neomezený budget? Jo, jo, chci. Tak dobrý, tak domluveno. Možná máš pravdu, no, takhle to bylo. Třeba tam Tady se Tady už nemusíš odpovídat. Všechno jsme dali. Mm. To je oficiální statement za Warhorse. Od, od, Markeťáka. <laughs> od Markeťáka. On zakalný, i číslo. Na, mě to neházej. <laughs> a, Já, co, a, co, víš, třeba ta Priodermi se zaplatí český dubbing? sama. <gý> to, počkej, co? Že ta pre my se může zaplatit ten dubbing. Ale určitě jo. Ne, takhle, já v tom nevidím až takový velký problém. Protože... Stejně, bude, ji budou někdy dávat za rok free nebo něco. Ale hlavně, že to není, ne, není to taková ta mise, jako u mělo Hogwarts Legacy. Ta, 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 byla fakt, to je fakt vojebávka. Tohle to je jako jedna, jeden malý side quest, který, jak jsem pochopil teda, jeden malý side quest, kde vyjdete na nějaký místo, je to hledání pokladu, najdete tu zbroj a, a je to jako podle legendy. Když myslíš, že toho Hogwarts Legacy vojebávka jako v tom dobrém nebo špatném smyslu? Jako, tam to ten... bylo ve špatným slavosmysl. Jako, že ten quest byl dobrý nebo jo, to, že, byl že, že byl až moc dobrý. Že to bylo fakt jako Mm. část hry, která tam byla ready a oni ji prostě vyjmuli. Mm. Tohle to vypadá, ten, ta brunstejková zbroj a obecně, když se podíváte na toho koně a ten skin, tak to vypadá víc jako pre bonus, jako skin a když to minete týře, tak si řeknete, hm, fuck, no. Jakože tak to tady mm. na mě působí. Nevím, jak to působí na vás, to nám dejte, uh, to nám dejte vědět. Proto se o to bavíme. A to je vlastně dobrá téma nevidím. Jestli, jestli, když už pre-order mise, jestli preferuješ, aby byla fakt dobrá nebo fakt špatná. <laughs> Já preferuju, že když už dáváš cokoliv, tak by to mělo být fakt dobrý vždycky. Ale pokud se bavíme o té vel velikosti, tak, tak jsem to myslel, že nemyslím si, že pre-order mise, která má třeba hodinu kontentu, je správný dávat jako pre-order. Jenom pro pre-order. Protože máš lidi, kteří prostě přeobjednávat prostě nechtějí. Ať už z principu, anebo prostě z toho důvodu, že chceš si počkat na recenze, chceš mít ten nezaujatý pohled, chceš mít, nebo chceš počkat na slevu, já chápu, že to je nevýhodný pro ty, pro ty vývojáře častokrát a že bojují o přežití, tak ale to je ono. Don't be sorry, be better. Kratos nás to učil. No, ne, jde o to, tak jako, OK, tak dobře, tak ukáz, ukazujte tu hru dál, trailerujte, dělejte věci, ať máte fakt pre-ordery, ale ať jsou pro všechny stejné podmínky. Ale já si možná sedu do huby, protože možná udělám to samý, My nevíte. Je to tak? Ale Dan Vavra to kritizoval taky. Jako, myslím. Na, dru na druhou stranu, jestli ta priodra mise je pro všechny jako edice a pro všechny platformy, jo. tak je to vlastně tak v pořádku, dejme tomu. Mm -hmm. Horší je, když ta mise je opravdu pro jednu platformu, přesně jako bylo to Legacy, což bylo jenom pro PlayStation. A ještě horší je, když je to jenom pro jednu platformu a ta mise je fakt špatná. Mm -hmm. to, to bylo tenkrát pro Control. Jo. Kde jsi dostal takovou minimisy s Hideo Kojimou, kde jsi zakrát někde lehnul byl v nějaký prázdné místnosti a Hideo Kojima Aha, na tebe. To ani nevím. Hideo Kojima na tebe mluvil nějaký mýtický prostě hovadiny asi pět minut a pak to skončilo. <laughs> to je skvělý, to je perfektní. Ale to je spíš, že prodáváš easter egg, no? Jako jo, ale, ale bylo to fakt jako, to, tohle, tohle si člověk předobjednal jenom pro PSK jako exkluzivní misi. Okay. Vojta se ptá, co si myslíte o tom, že RPG KCD 2 má Season Pass? Je to za mě dobře, protože každá hra má pomalu Season Pass. Ale takhle za mě, když se to spočítáš, tak kolik to vychází? Myslím, že to vychází na nějakých 80 Eček, když to máš i s tím Season Passem. Myslím, že ten Season Pass je za 20, no. No, což je skvělý. To znamená, že ty si za 80 koupíš všechno a, a vlastně dostaneš celý content, co k té hře ještě přijde. A to já beru jako, jako super nabídku a do ní půjdu já. No a hlavně to jako krásný krásný prostě promysl toho, hej, budete mít 200 hodinovou hru a pak prostě ještě do, do, něco. do roka ještě jo. hromadu věcí. A my víme, že u kcd jedničky ty datadisky, nebo já tomu říkám datadisky, pardon, ale ty expanze mhm. byly fakt dobrý a, byly a, a a hodně posunuli tu hru dál, to znamená, já si nemyslím, nemám tu nedůvěru tady, kdyby to bylo Yubi a, pro, jo, a teď jsme se bavili o hře prostě jako asasinský nebo podobně, by bylo jako úplně bych měl jinou váhu, protože logicky War Horse nás ještě nepodělali. <laughs> jako já nevím o tom, že by nás vyloženě podělali. Podělali nás? Ne, nikdo nás nepodělal z War Horse. Ne, to bylo vždycky fair, ne? Jako teoreticky no. na Kickstarteru tenkrát se řešilo, že měli být tři akty a oni ty tři akty zařízli, udělali. Ano, to byla trošku. Ale tohle trošku vynahradili. Vynahradili to zase, ano. Ne, ale nedávno, že jo se žiovávra potvrdil, že KCD 2. bude zdarma pro všechny, kdo tenkrát podpořili Kickstarter na všechny ty akty. Fakt? Jo. Takže já dostanu KCD 2. No tak ale to je úplně hustý. Dané, já tak, se ti omlouvám. Takže, takže dej si pre já mám pre-order, mi Takže si. ještě zpětně dodržel ten slib, že pokud si podpořil Do <laughs> no, tak jako... akt 1, 2, 3. No je hustý. Tak ne, to je, prostě teď teď bez zrandy, to je, to je, něco jako co udělal Larian, že jo? Larian, jo, Larian vlastně, Lariani je, byli jako máte early access, tyhle ty věci, tak vám dáme deluxky. <laughs> já byl jako, OK. Tak jo. jo. A proč byste neměli dostat ne, deluxky? Všichni deluxe, Ty máš deluxku! Všichni máte deluxe. Což jako tady ten přístup je fakt jako obdivhodný. Takhle, on si to může dovolit, že jo, ta hra vydělala strašný prachy a ta dvojka pravděpodobně vydělá ještě víc. Mm -hmm. Ale je to i tak jako velmi hezký kesto, který pravděpodobně i tak mu sebere jako dost peněz. Mm -hmm. Takže jako, mm. jako skvěle. No, no, je to otázka, protože za vem si to tak, že si se dostanu kód, ale nedostanu fyzickou edici. A myslím si, že on, jestli na něčem Warhorse vydělá, myslím si, že na tom říznou, tak jsou ty fyzické edice. To jo. Hele, jenom dneska jsem na našem webu četl, kolik lidí dají, je přesvědčeno, jo, chci si koupit, já ji taky chci. Ne neříkám, že tu největší sběratelku, která bude, ale určitě já nemám KCD jedničku sběratelku, mm -hmm. já mám review klíč, takže já jsem mm -hmm. ten... <laughs> Jo, a Early Access klíče, že ten jsem, myslím, někomu dával. Ně, prostě ně, nějak jsem měl dva klíče, ale nemám nic fyzického, nemám nic. A vlastně ta hra se mi nakonec tak líbila, to je blbý u recenzenta, že vy sice můžete dostat něco zadarmo, ale pak nemáte ten další shit k tomu. Prostě vlastně ten vám chybí. Na druhou stranu, když fakt budeš chtít, můžeš ten klíč prodat a koupit si tu fyzickou věci. Myslíš, to je můj? Nebo jaký? Ne, review klíč. Ten... Review klíč se nesmí prodat. Ne, podat. review klíč, myslím, Ten, <laughs> ten klíč, co dostaneš, No, no to jsem, to jo takhle, no jasně, to, to by šlo, a já jsem to takhle udělal vlastně s Horizonem, jak byl Forbidden West, uh -huh. a já jsem chtěl kolektorku a JRCčko mělo na, uh, v ústí nad labem, měli poslední, ne, ne v ústí nad labem, možná se omlouvám, Liberci. Prostě bylo to nějak, prostě bylo to uh -huh. někde jinde. A já jsem teda musel si do Liberce, ano, udělali jsme si výlet do Liberce, ale pointa byla, že podmínka byla, že si že, že tu poslední, protože si ji nikdo nevyzvednul, mi teda nechaj. Já ji koupím, takže prostě hned jsem dal cash, prostě v pohodě, ale musel jsem dát ten klíč tou <laughs> to týpkovi, co mi to pomohl zajistit. A já jsem říkal, OK, dobře, ten mi to jako by přenechal. Takže on si koupil jako kdyby tu hru, tím, že já jsem si koupil kolektorku, ale já už jsem hru měl, protože jsem to recenzoval. Tada, Win-win situace. Takže jo? No, to je, to je, to ne, je ne, jakoby dobrý. To je dobrý řešení. A, ale, ale vlastně třeba mě do mě štve, že nemám Baldur's Gate, tu sběratelku. Má někdo z vás lidi tu Baldur's Gate velkou sběratelku? Protože to je fakt něco, co normálně nepřekousnu. Dlouho. Dlouho. <laughs> Je to fakt, jako, je to fakt, já jsem jí nedokázal sehnat. Jako ano, našel jsem uh, na Amazonu, uh, ne na Amazonu, pardon, na eBay nebo někde, prodává se za 90 až 150 tisíc, jo. A je, Vím, že si myslíte, že jsem ve vatě, ne v takový vatě. Jsem v Showtime vatě. To ale... přijde až s mačem. <laughs> to přijde až s mačem. To ježi, to budu mít sběrátelek, ne, to ne. <laughs> to budeš mít, hlavně to svojí. No, ten naše sběratelka bude hustá, ale prostě a má, dobře, Jasur říká, že má tu sběratelku. Za kolik mi ji prodáš? A na to... Na to... Ne, prostě, má, jí někdo, nezabal, no. má jí někdo zabalenou? Že ji ještě neotevřel? A můžu ji vědět? Tohle Jasur je úplně ideální šance znova napsat ano. Já, já fakt ji já fakt potřebuju. Mě třeba u sběratelek hodně štve, okay. že je dávají uh, hnedka s hrou, jak mám vědět tu dobu, že ta hra bude dobrá? Hele, ale to není pravda. Vem si, že třeba Life is Strange, celá vlastně ta season 1, ta jednička, tak uh, ta vydávala zběratelku uh, až po roce. Fakt, bez srandy. A to, a to je úplně perfektní. Hej, a to já úplně žeru, ten marketingový trik. Protože ty, ty víš, že potřebuješ vydělat peníze, vydáš to digitálně a nic neděláš. To samý jako uh, ten Alan Wake 2, úplně stejně. Ty to vydáš jenom digitálně, a pak uděláš fyziku, fyzikální, jako, uh, fyzick, fyzikální, ano, ale fyzické kopie. Uděláš je trošku deluxe, aby tam něco k tomu bylo, nějaká mapka nebo nějaké věci a ty lidi si to koupí znova. Po druhý. Ano, možná střelí ten klíč, jak ty, jak ty, říkáš, jako potom dál. A tak ono, ve ale, tak jako... ale velmi podobně to, že ho udělal vlastně i ten Baldurský film, ta deluxe edice, kterou vydávali. Tu mám, si... to jsem stihl. Co to bylo? Nějaký čtyři měsíce? No, no, no. Nebo jo, jo. Jaký takovýhle doba. A tu vlastně dodělávají kontinuálně a ta je vlastně pro všechny, kdo, do chce. A to je tak... úplně perfektní, to, že to je výborná hra, všichni víme, proč si to nekoupit. Jo. Já jsem si to koupil a taky na no, tím vlastně uvažuju, že si to koupím po druhý. Ale prostě tu ocelovou kostku už nedostanu a, a, podepsanou, a podepsanou ty kartičky a ty věci, to je fakt Takže tak si no. to vytiskní, letí do... Belgie. Ne, já nejdřív se musím stát, <laughs> stát fakt slavným vývojářem a pak si vezmu brnění a setkám se s, s <laughs> so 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 kápem uh, na Game Awards. <laughs> ne, to já nevím. by byla fotka. To by byla fotka. Jednou, jednou se to zjistě stane. Uh, Reptiloid na Twitchi nám píše, ahoj Vávra říkal, že hraje KCD 2 z RTX 4080 Super na 4K na 50 fps. Nic moc teda na experimentál nastavení maximální. Reptiloidy, to je experiment. že už nic moc teda. <laughs> A tak vím si, že i první Kingdom Come mělo jako nějaký experimentální nastavení, který v podstatě nebylo viable Ale... až do RTX 3000, což bylo třeba Lidi... po pěti letech, takže... Lidi, já, já budu... Já, já... Zkusím, zkusím to vysvětlit, jo? A Vávra to mimochodem říkal, jako on to říkal v tom rozhovoru, já to, já to vím, já ho slyším úplně. To všichni, všem vývojářům totiž to rezonuje, ono to je takový to, že máme společnou hive mind. A prostě když něco takového někdo řekne, tak to zavibruje, jo? A, nebo máte škytavku. Takže vlastně je to pravda. <laughs> jde o to, že tohleto experimentální nastavení vy nemáte používat. To, jestli tam vývojáři nechají, je celá jakoby na vás, jestli ho použijete. Ale opravdu, to je něco, na čem ani vývojáři, jako my vývojáři, nehrajeme. Ono tam je z toho důvodu, abyste i měli vy referenci, na plný koule, takzvaně toho, co ten engine zvládne. To neznamená, že byste měli. Dám vám příklad, ideálně bych vám ukázal vizuální, ale řešili jsme to. Je strašně cool mít 32 násobný super sampling na stínech. Fakt jo, fakt je to cool, ten, ten stín je geniální. Víš co, je ještě geniální? Mít něco v rámci ještě potom. Jo, jde o to vlastně, že najednou, jo, okay, takže to potřebuje 64 giga Fajn, v pohodě. Dejme tomu, že máš, že seš snob a máš 64, uh, nebo máš dokonce 128. No, tak dobře, fajn, tak si to můžeš dovolit. Tak proč bys si to nezapnul? Proč? No, protože čas na vykreslení na CPUčku je stejný a doslova, když vyscreenshotuješ ten render s tímhle těma stínama versus se stínama, které jsou jenom dvakrát multisemplovaný, tak jsou stejný. Tak proč bys si použil 32 krát jenom protože ti to experimentální nastavení dovoluje, jenom protože si myslíš, že placebo efekt to je jako, že všechno mám na max, tak to budu mít tý ultimátní nejlepší kvalitě, to dávno neplatí. Jenom říkám, jakože prostě dostat ve 4K 50fps na experimentální nastavení na RTX 4080, KCD 2, teď v, tu, v tomhletom stavu, to je brutálně optimalizovaný. Takže já nevím, jako. Plus nevíme, jestli to bylo s DLSSkem třeba nebo ne. To nevíme, to, ne, to neříkal. A myslím, typnul bych si, že to bude s DLSSkem. Nebo v Frame Generation od AMD. -čka. Prostě bude. To už s tím se už dneska jako prostě počítá. Jako když už ne dneska, tak je ono. Už to tak bude, no. Tak... A to znamená, že mezi experimental a vysokým je třeba 25% výkonu plus třeba i 50. Je víc, no. 50%. Jakože když hrajete něco na, třeba Cyberpunk na psycho, je úplná blbost hrát na psycho, můžete to dělat, ale je to, je to zbytečný, protože na vysoký detaily, anebo dokonce i na střední s některýma vysokýma, to vypadá úplně stejně fakt jako dělal jsem na to několik testů, je to prostě a ne, nedělám to jenom já. Digital Foundry to udělal ještě líp. Ty to ukazují a vysvětlují jako hodně ten YouTube kanál. Takže pokud náhodou byste chtěli tak Digital Foundry je docela fajn uh, stránka, kde se o tom můžete dozvědět víc. Jako myslím, že hodně lidí podceňuje, jak hnusně ty hry dokážou vypadat mimo mm. těch 10 metrů kolem tvojí kamery. Mm -hmm. Ale zase třeba Filiš říká, hele, jakmile to nejde na 120 FPS Max na 1080 i, tak je to zle optimalizovaná hra kapa. Já vím, že to je kapa. To souhlasím u her, které jsou 15 let starý. <laughs> no proto tam je ta kapa, že jo? Ale, ale, v zásadě, ale, ale v zásadě ty nad tím přemýšlíš správně, že to, jak jsi to napsal, je to, jak nad tím přemýšlí většina generických hráčů oni jdou, mají počítač, který pět let, deset let neupgradeovali a protože jim naposledy si pamatuju dobrou hru, která byla, co to, <laughs> Já jim plácnu nějakou, plácnu nějakou dobrou hru. Zaklínač. Tak, Zaklínač 3. já, to je geniální. To je, to je geniální příklad. Zaklínač 3, který jako i v době, kdy byla 1080 to nedávala. Mm -hmm. Takže až tebe, s příchodem 2070 2080, 2080 jsme se dostali na těch 60fps až 120fps později s těma optimalizacema. Ale je to... To už taky bude 10 let. Je to 15 let. To no. je 15 let. Ne, jako Zaklínač 3? No. To je 2015. Jo, takže 10 let. Jo, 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 No, jo. No. Ale 10 let na to, pokud máš hardware, který ti jel dobře, Vlastně uh, zaklínače, a dneska od něj očekává, že jakákoliv moderní hra s globální iluminací, protože zaklínačí nemá, jo, vlastně jo, teď už jo, ten Next Gen update má, ale to je jedno. Oni, oni vydali Next Gen update, kde vlastně ten renderer už má globální iluminaci, ale bez ty hry neměli globální iluminaci, a to je to, co žere většinu výkonu dneska na grafikách, je přechod na nový systém renderingu. Vy o tom možná ani nevíte, my jsme to vysvětlovali v showtimeu několikrát, ale. Někde na pomezí roku 2018-2019 se přišlo prostě s globální iluminací, která je částečně na CPU, ale je sourcovaná na GPU. Co to znamená, je, že ty grafické karty se musí snažit třeba třikrát víc, aby do, do, dohnaly ty snímky, které tam mají. A všechny přešly, všechny grafické karty, jak od AMD, Intelu, od uh, Nvidia, počítají s tím, že ty enginey počítají světlo a stíny v temporálním algoritmu. To dříve nebylo. Dříve nebyl temporální. Dříve jste dostali frame, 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 proto mám blikaly stíny, tamhle se něco dělalo. A teď je to temporální. A temporální znamená, že on si předpočítá v rámci snímku třeba 10 a pak dělá blend mezi, mezi těma snímkama a neustále je uh, prolíná mezi sebou. Takže vy si nevšimnete některých nedostatků. Takhle mizí u ray tracingu takový ten šum nebo shimmering nebo glitche. Ten subsampling, který tam jako takhle funguje, že, že dělá, že, že prolíná ty snímky do sebe, tak to je prostě věc, která vlastně na tom endu žere dost. Mm -hmm. A protože to všechno musíš ukládat do virtuální paměti, tak proto ty grafické karty potřebují víc ramky. Proto taky už teď ty grafické karty mají až 12-16 giga ramky. Protože ty hry to vyžadují. Dříve to nevyžadovaly. Dříve si by stačilo se 4, 4 6 GB to stačilo. Na 4K textury. Dneska na 4K textury potřebuješ minimálně 12. prostě. Mm -hmm. Ale, ty, ale 4K textury se nezvětšily, lidi. 4K textury jsou stále 4K textury. To je něco jiného, co tam je. To Ta je výbuffer, který tam jako laduje stíny a světla a odrážení a dělání z efektů. To všechno jede na grafice už, no. Je to... No nic, ale... A tak nikdo nikomu nemá zlý, že tohle jako lidi nebo obyčejný člověk jako neví, že? Jo? Já to chápu, já, já nějaký deep dive video o herním vývoji tohle typu nebo o tom, jak fungují ty systémy, asi a udělat, no, že je jako ale... problém, problém třeba s tou globální iluminací a s podobnýma efektama je, že ten nový systém je sice jako hezký, je super, je realističtější a odpovídá tomu, co se děje v reálném světě. Ale ten předchozí systém byl tak dobrý to oblbnout, že to jak tak působilo jako stejně. Prostě hele, lidí... rasterizace je rasterizace. Dříve ty hmm. prostě měl, co si co vyrenderoval, tak si měl pixel by, by pixel hmm. a hotovo. A nezáleželo ti, přesně jak říkáš, ne, ti na každém odrazem světla. Jakmile máš PBR textury, to znamená, že vlastně ty máš dřevo, a ty tomu říkáš tomu modelu, jsi ze dřeva, tak ono to automaticky přejímá funkci yeah. dřeva. Takže když do toho napálíš slunce, tak to neudělá od, odstřel toho světla úplně. A v tu chvíli nebo ti to začne zářit, nebo ti to začne dělat nějaké věci. Takže to piplání se s tím přesně, jak ty říkáš, to je novinka. Je to stále dostatečně čerstvý na to, jak, že... jak, jsem, jak jsem, právě jako chtěl říct, že v podstatě ten fake způsob v uvozovkách byl jako už natolik dobrý, že ten nový reálný způsob nepůsobí jak takovej velký skok, jak to jako technologicky je. Fakt to na sebe nepůsobí takový velký skok. Je zajímavý, že se to asi stírá, ale na mě teda. Nebo tak, pro mě, pro, mě, to je velký skok, ale není to tak velký skok, jak to jako vím, že má fungovat. Aha. Ok. Jakože ty, ty, ty fake zabejkovaný stíny a podobně byly natolik jako dobře udělaný, že vlastně ty retracované stíny s tou globální iluminací je to velký skok. Dělá to hodně věcí, ale není to prostě fakt takový ten úplně jako. Víš co, jako... Já bych řekl, že to, co ty hledáš, je takový to na první pohled, že chceš jako vidět tu výraznou změnu, ale ona právě ta globální iluminace funguje na tom, že není tak výrazná. Je to Jakoby, je to věc, jo. která je pocitová, že ty najednou koukáš na to, že to je, že jako, to je jako, plný, ten jako, obraz je plný. Jako v zásadě jde o to, že ty hry už takhle vypadaly relativně realisticky, teď jsou jenom trošku víc realistický, mm -hmm. ale to, jak je to jenom trošku víc realistický, moc se konou jako odpovídá tomu, jak sakra velká práce šla do té technologie. No, jasně. A to je to, co většina lidí prostě neví a ne, nebude chápat, protože se do toho až takhle detailně nezabývají. Jenom prostě si všinou, aha, tak v té místnosti je trošku víc setla, protože se to trošku víc odráží. To je všechno. <laughs> jo, až na to, že si uvědomíš, no jasně, okay, chápu. Ale myslím si, že vlastně stejnou věc jsme měli i při rasterizaci, kdy dříve vlastně Nvidia. já si pamatuju na tu dobu, kdy vlastně Nvidia přinesla do driveru úplně novou schopnost. Uh, a to jsem měl dokonce, neměl jsem, uh, jsem GTX-ku, nebyl to ještě GTX, byl to GT. Prostě byly ještě ty grafiky mm -hmm. GT, -čka, a to byla nějaký GT730 nebo něco takový. Jo, a hrál jsem na tom Prince of Persia z roku 2006, uh, 2008, ten 2008čkovej. Ten Ještě nebylo ani, neměl jsem ještě ani Full HD obrazovku, to bylo prostě 4 k 3 ještě, takže to se akorát přecházelo, ten celšejdovej no. A ten neměl Pixel Shader 4, takže jsem nemohl hrát na plný detaily, ale oni zavedli něco do driveru zadarmo a řekli tomu, jmenuje se to Ambient Okluze ambientní okluze. A v té době všichni, ale já, se, já, si to pamatuju, jak kdyby to bylo, to je jak u ray tracingu, všichni, to je kravina, to nikdo nikdy nebude používat, takovýhle věci, ty hry to nepotřebujou, ne, ale fakt to byla velká diskuze, úplně lidi byli nepříčetní v těch, v levelu, ve score, to dneska, do dneška najdeš, tam jsou prostě komentáře lidí, já no nechápu ty snoby, kteří si zapínají ambientní okluzy, kdo, to, kdo by to kdy potřeboval. Dneska a ty, tehdy to žralo fakt strašně extrémně moc výkonu. Vy jste to zaplay a měli jste třeba 30 fps pryč. Takže 60, 30. Úplně s klidem. Ale dneska je ambientní okluze něco, co tiká na každým GPU a bere nanosekundy, ten výpočet je strašně optimalizovaný, mm -hmm. jednoduchý a amění okluzy pravděpodobně nikdo z vás ani nevypíná, možná ani nevíte, že ji máte zapnutou. A prostě je součástí každé hry. A tohle to se děje s raytracingem a děje se to s každou jednou věcí, která tam prostě je. Myslím v driverech i když ji jako nepoužíváte, i když si nebudete kupovat další pět let RTXky, stejně tam s tím směrem jdeme, stejně frame generation je cesta, stejně tak je cesta prostě mít high, high res textury, větší paměť, větší propustnost, to se prostě bude dít, aby právě tyhle všechny funkce fungovaly správně. A kdybyste případně nevěděli, co je ambientní okluze, tak se podívejte na hry před Crysisem a po Crysisu. <laughs> a to ještě, ambientní okluze Crisis byla CPUčkově počítaná. To nebyla, nebyla akcelerovaná přes grafiku. Takže oni měli svoji ambientní okluzi. To, to, o čem jsem mluvil já, že Nvidia přidala hardwareovou no. hardwareově akcelerovanou. A nebo věděli jste, že fyzika se nikdy nepočítala na grafikách? Víte, že se fyzika počítá na grafikách. To byl to bylo, to bylo game changer, jak se říká. Uh, když jste měli fyzikální model, co, což je třeba Havok, na kterém běžel častokrát Portal nebo Half-Life, jedny z nejoblíbenějších her právě té doby, tak vlastně oni používali Havok a to se všechno počítá a předpočítává na CPUčku. Takže to, co se vám stalo, že jste měli stuttering, měli jste častokrát prostě problémy s tím, že ten frame buffer se byl neustále čekal na výpočty toho CPU, ale CPU se snažilo, že on mačká klávesnici, on tady jde do myší doleva a já ještě musím tady počítat fyziku a on tam dal kostku na nějaký páčidlo, že proč pášidlem dělá tohle na ty dveře. A ty prostě, víš to, že ti to jako seká, laguje. A pak prostě stačilo, že přišla nejen Nvidia, ale AMDčko a řekli, OK, tak my jsme teď instrukce jako přefedli na GPU, takže ty vývojáři, jedním malou aktualizací, vy tyhle ty instrukce, co posíláte na CPU, můžete posílat k nám na driver do GPUčka. A, a, a zjistilo se, že GPU výpočty fyziky jsou prostě 0,05 prostě nanosekund, nic Oproti CPU, kde to trvalo i třeba pár milisekund, tak tady to jsou nanosekundy. Tady ty GPU jsou fakt dobrý na floating point, prostě na, to je ta uh, dělící čárka, že jo, prostě, kterou jako, posouvaj. posouvají. Vidíte, hm? jak to máte jednoduchý, když jste si museli kupovat fyzikální karty. Jo, jo, byly. By... No, a jo. A, pak jí koupila Nvidia. Je. A, a dneska je to pod názvem Physics, a už to ani to Physics není, nikde ne to. Oni už to ani. Ne... Dříve se to dalo vypírat a zapírat. Protože to už je tak prostě běžná součást těch her. <laughs> Já, si pamatuju, jak tenkrát jsme dělali, myslím, live stream Indiana. A, dělali jsme, že jsme měli jeden počítač s Physics a jeden bez Physics a počítali jsme, jestli to ovlivňuje FPS nebo ne s Gelluem. Hráli <laughs> <laughs> jsme, myslím, Unreal Tournament a prostě jsme se hádali o tom, že to žere FPS nebo ne. Tehdy nebyly žádný benchmarkový, víš, jako možnosti, že bys to zjistil. Prostě jeden on-off a měli jsme stejný FPS. <laughs> Takže. Nějaký <laughs> placebo, prostě. <laughs> no nic. No tak jako co, co potom žral výkon byl až potom Gameworks, no. Efekty. To jo, ale to, ale to už je přímo od Nvidia. A to, to už to, NVIDIA. A, to, a, to, a to oni si stavěli vždycky Gameworks na, na svých grafikách. Takže no. spíš je vtipný, já jsem se... Myslím, že dříve Gameworks nebyl podporovaný na AMDčkách, je už podporovaný na AMDčkách? Není, že jo? Gameworks, myslím, že ne, ale prostě AMD má vlastní věci, které jsou. Ty jsou open source. Open sourceový právě, že to využívají všichni výváři a všichni prdějí na NVIDIA. Hmm. <laughs>